Vítám vás u nového videa a v tomto videu bude Jesse. Jesse je zase Double Pivot, je od 500 pohárků a tři takový střely, které musí odrazit od oponentů. Já ji mám na tabulce, u mě má teda 3520 životů a tak má 902. A její turecka, to ji hodí někam a střílí taky na oponenty. A já si myslím, že by se nemusel nic zdržovat. A jo, a dneska si zahrajeme. Co bychom si mohli? Takže lidi, dneska si zahrajeme Soul Showdown, Duo Showdown a Bounty. A já si myslím, že bychom mohli začít tím solo showdownem. Jesse není moc dobrá na solo showdown, protože je taková slabounka. Spíš bull, jako byl v minulém videu. Jo, koukejte se, jestli to bude paří. Pam, a pam, pam, a pam, pam. A já ho zkusím zabít. A vidíte, jak se to bude pařilo. Dva kamarádce to můžou odapasit oponenta. Ten Kája tady na mě fobu drží. A moc se mi nelíbíš, Kájo. Kájo! Kájo! Tak to si dáme ještě jednou. Jak načítá tak dlouho vždycky. Tak. Schovám do křoví. Já jdu asi zabít toho Kolta, protože on nic tady nedělal. Takže jo. Je dead. Za mnou je Nita. Turme to! Střílej. Pěkně. Takhle jsem tě naučil. Turbota zabila Jesse, ta Turbota je nějaká OP, ne? Už má 3 power upy, takže ubírám 1182. A jo. Když tak, jděte do našeho klanu Mentovci, jestli máte tuhletu hru. Je to od 0 pohárku, takže se tam může připojit fakt každý. Ale ten, kdo je neaktivní, tak toho kiknem. A protože nechceme tam neaktivní lidi. Lidi, zabijte na robot, pomoc. Jesse tam zbijete tam trošičku blbý. A jsem vyhýl, ne? Proto tady takhle pár oběhnu se na zpátek. Dá pak mě asi už vidí. Ní. On je zabil. To nešlo, když jsem byl takový ulice, ale jo. Jsme na dávým místě, máme plus 8. Máme 8. rank. Zbývám nám se teda na opening bedničky, už máme jednu. Chci jich udělat aspoň 10, aspoň 2 big boxy. Takže budu hodně hrát. Chci máme do showdown. A jo, jinak v našem klanu jsou hodně aktivní lidi. Asi každý den hrajeme. Dneska máme spolu Barley. Máme. Já jdu zabít asi Penny. Tak nejdu, čau baby. Ještě dneska máme, jo, čau. Barlo, to je. Žeby. Čau Kájo, čus kámoš, čus kámoš. Jsi skvělej kámoš, no spíš ne.
Čau, baby. Čau, holka. Hele, já to zatím abo button. Já se vybíjám na ty powerpointy. Pam, pam, pam. Ni. Nech mě. Ty jsi vynucho. Jo, zabil jsem ho a máme 7 powerpointů. Ty někdo umyslel. What? Peniny, kanon. Peniny teďka umyslel. Ne. Když já chcípnu. Já mu už taky kanon připravený. Takže já ho někam hodím. Kam jsem ho tak mohl hodit? Já ho hodím sám. Hodu bezběřečně. Tak bychom jídali jen tak. Na první místě máme plus 9. A teď si dáme teda bounty. A doufám, že to vyhrajeme. To se načetl úplně skvěle. Ale tam to z toho showdown se načetl úplně půl hodiny. Já jsem tady sám. Ach jo. Ten Colt je nějakou úplně, ne? Hele, Jean. Jej, čo, Jeane? Splníš mi 3 přání? Prosím. Tady Colt! Tak ne, no. Tak jsem chcíplej, no. Jdu vyrovnaný zatím. Tady je Colt, blbej. Pojď sem já, tady mám namířenou, chlape. Piu! Tady hodíme můj dorotku, aby byla schovaná. Wow. Tady hodíme další dobrodku. Čau. Fakt minimum životu. Fakt jakože minimum. Ona taky ta jiná Jessy. Pomoc. Maminko. Ten náš Kaja má 5. Jo, hvězdiček. A tu moji dobrodku házím. A ten Kaja si neumřel, má 6. Wow. My vedem. Tak hodně vedem. A já si myslím, že už nemají šanci. Hodíme ještě moji dobrodku. A jo, tohle výhra jasná. Já jsem jako mát. Cípnu, ještě si vystřelíme. A jo, konec. Dáme si asi ještě jednu hru, to bylo docela krátký. Tak. Dynamite tady je. Nemám rád dynamajky a Colt! Zduchni! Colte. Hodil jsem nám můj dobrodku. Je tu dynamajk? Neví, kde jsem. Ale je to dobrý, že neví, kde jsem. Ne, zabili mě. A oni vedou o 4, to se mi nelíbí. Dost se mi to nelíbí. Nezabijete naší parvence zničku? Se ji schovám? Ne. A co? Myslím, když mi jdí. Mám 2 životu! Utíkám. Hele, jdeme o 1. Já tím tady takhle naběhnu.
si nám tady můj turletku. A ty když tak bude střílet. Jo, pojď, já ho zabiju. Jo, pěkně. Vedeme. Wow, fakt hodně docela. O 9. O, teď už o víc. Už o 11. O, už zase o víc. Kol tady je. A my. Bývá už 16 sekund, 15. A my to vyhrajeme. Wow, wow, ten kol mě fakt asi zabije. Cože? Ní. Jdi na majku. Horníku! Čemu to kolik mi zbylo životu? Co jako nestává? Tak, tohle je konec s tohleto výhavou toho videa. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like, žádný dislike. Sdílejte to svým kámošům, odebírejte a zatím čau.